Tak jo, tak dobrý večer. My vás vítáme tady na dnešní přednášce, která teda dle zadání by se měla týkat jazyku a gramatiky Bechel. Tak pojďme se na začátku podívat, o čem tato přednáška jako nebude. Rozhodně nebude o Beši. Možná se to zdá divný, ale budeme se bavit spíš o těch jazykách a gramatikách, aby jsme vůbec jako pochopili, o čem to je. Tak je tam zatím spousta teorie, si tak jako celý bakalář teoretické informatiky na FITu. A nemůžeme se začít bavit o nějaký gramatice Beše, dokud nebudeme zmínit základy. Takže o tom tato přednáška bude. O základech, který já i Ondra vlastně na FITu učíme v několika předmětech, kolik toho vlastně vůbec je. To jsou AHGčka, překladače, druhý překladače na magisteru, můžeme říct optimalizaci, můžeme říct generování. Kódu. No, tak takových pět předmětů, že se tomu z toho bude, tři magisterský. No. Z toho jsou tři magisterský a my tu máme z toho přednášku na hodinku a půl, takže to máme takový výcud. Takže o čem se dneska budeme bavit? Budeme se bavit o jazycích, budeme se bavit o gramatikách. Ve chvíli, kdy tohle zvládneme, tak si můžeme povědět o tom, co je to lexikální analýza, co je to syntaktická analýza. Tam jsou takovýhle dvě hezký zkratky, jo, které zatím vám vůbec nic neříkají a až vám to tady odvykládáme, tak vám budou taky nic říkat. No a na konci teda, když už to mělo být o Beši, tak abych jako jste se měli na co těšit, tak si ukážem kousíček té gramatiky Beše, jak by mohla vypadat v nějakým EBNF, což se dozvíme bez o co to je. Tak jo, pojďme na to. Co je to jazyk? Je to taková otázka, která někoho možná zarazí, že jo? Jazyk je to, čím se normálně jako bavíme, to je to český nebo je to anglický, možná někteří jako umějí ještě nějaký další, že jo? Tak to ne, jo? To jazyk není, to možná teda někoho, ale ne pro nás. Začneme tím, že bychom se měli jako nadefinovat nějakou abecedu. Abeceda to není nic jiného než nějaká množina. V našem případě je to množina konečná. To je velice důležitá věc, protože mít nekonečnou množinu, tak jako by třeba chvilku trvalo, než byste se jako naučili ten jazyk. Jo? Jenom v první třídě, než by vás naučili nekonečný počet symbolů, tak byste si tam chvilku pobili. Takže konečná množina symbolů. Ve chvíli, kdy máme symboly, tak je umíme skládat do věd nebo do slov. Nebo taky do řetězců. Že to je konečná posloupnost symbolů z té dané abecedy. No a když už umíme skládat slova a věty, tak teprve jsme schopni nějak jako dohromady poskládat ten jazyk. Jazyk není nic jiného, než zase nějaká množina řetězců. Důležitá informace, že tady už není to slovo konečná. No, kdyby to byla konečná množina řetězců, což samozřejmě být může, tak je to jazyk dosti omezený. Měli byste říct jenom nějaký výčet slov a ve chvíli, kdybyste vynalezli něco nového, tak byste se dostali do situace, že byste to museli nazvat jako už nějakou jinou věc. To je nepraktický. Sice se to třeba i v češtině stává, ale pořád je tady jako dobrý mít možnost vymyslet si nějaký nový slovo tím, že ty písmenka zkombinujeme jinak. No dobře, tak už víme, co je jazyk. Co umíme dělat s jazykem? Kromě toho, že ho umíme používat. S jazykem můžeme dělat takový jako vtipný matematický věci, konec konců je to množina. Jazyk můžeme sjednocovat, můžeme ho s nějakým jiným jazykem pevnikat, můžeme dělat nějaký rozdíly a koukat, které slova jsou v jednom a které slova jsou v nějakým jiným. Vždycky, když tohle to uděláme, tak nám vznikne nějaký nový jazyk. Můžeme jako zkoumat, jestli jazyk nemá doplněk. Samozřejmě typicky oproti nějakému dalšímu jazyku. Vezmete si jazyk, vezmete si jeho podmnožinu a pak se podíváte teda, co vám zbývá do toho velkého nějakého mateřského nadjazyka. Další taková docela vtipná věc je součin, což možná vypadá děsně složitě, ale ve skutečnosti je to jenom obyčejný zřetězení. No a nakonec, když těch zřetězení je třeba víc, nebo taky žádný, tak je to vlastně mocnění. Takže ještě umíme dělat nějakou entomocnění. No to je všechno. No, možná to vypadá, že je toho málo, ale tyhle ty základní operace nám vlastně dávají celý velký možnosti, co všechno můžeme vymýšlet. A jakýkoliv jazyk si vymyslíme, tak ve skutečnosti vznikne jenom kombinací těchto operací z nějakých jako malých triviálních jazyků, které třeba obsahují nic, nebo jedno písmeno. No, jak jazyk používat? Tak. To už nás učili na základní škole, že jako je potřeba umět nějakou gramatiku a ta nám říká, jak se s jazykem pracuje. Matematická definice gramatiky je taková pěkná. No? Gramatika je nějaká uspořádaná čtveřice. Jsou tam nějaký písmenka NTPS. Co to znamená? To NK to je zase nějaká množina. No? Oni ty matematici mají ty množiny strašně rádi, takže je naspou všude, kde můžou. Je to množina nějakých neterminálních symbolů.
Můžeme si to představit tak, že jsou to nějaké jako pomocné symboly, programátoři by třeba použili slovo pevněná nebo tak, který nám pomáhají vlastně při utváření těch slov z té gramatiky. Další to písmenko, téčko, to je zase množina symbolů, ale tentokrát je to množina symbolů terminálních. Tady bychom si měli vzpomenout na předchozí slide, že tam bylo definováno, že máme nějakou abecedu. Tak přesně tato abeceda je ta abeceda těch terminálních symbolů v té gramatice. Když už se bavíte v nějakém jazyce, tak potřebujete vědět, jaký písmenka tam jsou, jaký písmenka smíte používat. Množina P, to je asi ta nejzajímavější, je to množina pravidel. Jsou tam nějaké předpisy, které vám říkají, jak vlastně můžete tvořit ty jednotlivá slova z těch terminálních a neterminálních symbolů. Zase, aby jsme byli matematicky korektní, tak si tady můžeme říct, že to není nic jiného, než že vezmeme nějakou velkou množinu, ve které jsou všechny pravidla, vezmeme si nějakou libovolnou podmnožinu a to budou teda jako ty naše pravidla v té dané gramatice. A to jsou tam takové pěkné věci, jako sjednocení terminálu, neterminálu, tady ta hvězdička, to je ta iterace, o které jsme se bavili, ta nta mocnina, libovolný počet řetězení. A tato relace vlastně říká, že nalevo máme libovolný řetězec neterminálních a terminálních symbolů, ale je tam alespoň jeden neterminál. No a napravo máme zase libovolný řetězec, klidně nic. No a z takových jako jednoduchých pravidel my si poskládáme celou tu množinu, to máme v té gramatice. No, aby jsme to mohli nějak začít, tak musíme se od něčeho odpíchnout. Tak ten bod, od kterého se odpíchneme, je v té gramatice určen tady tím posledním čtvrtým písmenkem, tím S. To je nějaký libovolně vydaný neterminální symbol, tady z té množiny těch neterminálních symbolů. Zase všechny ty množiny jsou koneční, takže kdyby byly nekoneční, tak se s tím strašně blbě pracuje. Já věřím, že nějaký matematik by s tím pracovat uměl, ale to praktické používání je velice dobrá věc, aby to bylo konečné. No, jak se gramatika zapisuje, tak matematik vám to napíše takhle. Jo. Máme jako pěkný příklad gramatiky. Máme množinu neterminálních symbolů, která obsahuje dva symboly, A a S. Máme množinu terminálních symbolů, to obsahuje 0 a 1. Pravidla, tak ty jsou tady 3. A začínáme neterminálním symbolem S. Tak, kvízová otázka. Jaký jazyk by nám mohla tahle gramatika popisovat? Když se na to zadíváte. Máme tady pravidla, jakože S-ko se dá přepsat na nulu a pak nějaký A-čko. Místo A-čka se dá napsat jednička a A-čko. Tím se vlastně dostáváme tady do nějakého druhu cyklu. No a nebo to A-čko můžeme úplně zahodit a dát tam jenom nulu. Tak, koho napadne nějaký příklad nějakého slova z takového jazyka, které je popsané touto gramatikou? To je takový jednodušší jazyk, jo. No, tak jak vidíte, začíná se S-kem. Jediný pravidlo, který tady má S-ko na levé straně, je tady to pevný. To znamená, evidentně na levé straně toho vzniklého slova musí být nula. No, pak je tady cyklus, který nám vlastně dělá tu nekonečnost. Jo? Mám konečný počet pravidel, ale přesto mám nekonečný počet slov, protože já si můžu kolikrát chci vybrat tohleto pravidlo a vyrobit tak libovolný počet jedniček. No, a ve chvíli, kdy mě to přestane bavit, tak to poslední Ačko můžu zahodit a tady ho nahradit nulou a získám řetězec nulu, libovolný počet jedniček a nula. Takže jazyk, který tohle generuje, tak je vlastně nula, jednička s hvězdičkou nula, kdyby si půjčil regulární výrazy. Nějaký příklad, jak se vlastně tady generuje, tak mám tady. Jo, z S se udělá nula A, tohle Ačko se nahradí jedna Ačkem, zase tohle Ačko se může nahradit jedna Ačkem, až nakonec tohleto Ačko nahradí nulou. Gramatika funguje tak, že vlastně přepisuje tak nějak, jako, jaký to napadne, je tam jediná podmínka, skončí až ve chvíli, kdy jsem se zbavil všech neterminálních symbolů, no proto se taky jmenují neterminální, že tam výpočet nekončí. Teprve ve chvíli, kdy všechny symboly jsou terminální, tak jsem dostal nějaké koncové slovo, které ta gramatika dovolí vygenerovat a jazyk obsahuje. No, protože ta matematická definice je taková trošičku jako programátorsky nepřívětivá, tak se dost často v manuálech nějakých programovacích jazyků setkáte s trošičku jiným zápisem. A to je to BNF, případně EBNF, neboli Buffus Namojová forma. Kdy se teda ta gramatika používá tak,
že místo těch nějakých nic neříkajících neterminálů se tam prostě takhle začne používat něco trošku deskriptivního. Typicky tam ani neuvidíte tuhletu definici té čtyřice, jo. Prostě se tak nějak implicitně předpokládá, že poznáte, co je terminál, co je neterminál. Stejně tak se jako neuvádí úplně, jako, že tam jsou nějaký pravidla, a už vůbec se neuvádí většinou, od čeho startuje, prostě to nějak vykoukáte z té definice té gramatiky. No a jsou tam rovnou uvedení takhle pravidla, který má jenom jednoduchý význam. Tady to nalevo se tvoří z toho, co je napravo. To znamená, pokud byste chtěli vygenerovat nějaké celé číslo, tak to uděláte tak, že na prvním místě budete mít číslici a pak bude pokračovat celé číslo. No a nebo tam bude jenom číslice. Takže tohleto vám zase udělá nějaký nekonečný cyklus, nějakou smyčku, která vám vygeneruje tolik číslic, kolik potřebujete. No a pak z těch jednotlivých číslic tam se můžete přepsat na libovolnou číslici z těch 10, co je potřeba. Tohle vám vygeneruje libovolné celé číslo. Tak. Dobře, tak gramatika. Je to nějaká strašně obecná věc, aby se s tím dobře pracovalo, tak se to potřebuje nějak rozdělit do škatulek. Žil byl jednou jeden chytrý pán, který se jmenoval Chomsky, a asi neměl nic lepšího na práci, než se teda zabývat gramatikama. Mimochodem, je to zrovna pán, jako, o kterém se dá hodně mluvit, když náhodou někdy přijdete třeba na Univerzitu Karlovu a najdete si tam nějaký jazykovědce a řeknete před ním jméno Chomsky, tak jako najednou zjistíte, že máte společnou řeč. Oni tomu sice říkají občas trošku jinak, ale ta teorie je tam úplně stejná. Tak ten vymyslel, že by se gramatiky a jazyky mohly rozdělit do nějakých škatulek. Tak já začnu tím, že si rozdělíme gramatiky. Úplně jako nejlepší a nejobecnější je typ 0, neboli gramatiky neomezené. A to odpovídá té klasické definici, té matematické, jak jsme tady před chvílí měli. Je to prostě nějaká sada přepisovacích pravidel. Tečka. Další škatulka jsou gramatiky kontextové. Ty už mají nějaké omezení. Ty pravidla, které tam v těch gramatikách jsou, tak jsou v nějakém tvaru gamma a delta, které se připíšou na gamma alfa delta. Důležité je to, že tady vlevo je nějaká gamma, tady vpravo je nějaká delta, a ta se objevuje jak na té levé, tak na té pravé straně pravidla a nemění se. Nicméně nikdo neříká, že ta gamma a delta musí být nějak jako dlouhá, jo? Klidně to může být nula znaků. Ta alfa tady je dobrý, aby to byl aspoň nějaký znak, a to Ačko to je jeden neterminál. Takže si všimněte, že to Ačko se vždycky připíše alespoň na jeden znak, nebo víc. Taky proto se jim občas říká jako ne kontextové, ale neskracující gramatiky. No a protože takhle definovaná gramatika by měla ještě jednu malou jako vlastnost, respektive nevýhodu, neuměla by vygenerovat jedno specifické slovo, a to prázdný. Neměla by skončit s tím, že prostě máme jedno slovo, žádný symbol. Tak z toho důvodu se ještě dovoluje pravidlo startovací neterminál přepiš na epsilon, ale jenom v tom případě, když se ten neterminál neobjeví na žádné pravé straně, to znamená, nedovolí vám to zkrátit žádný zápis. Můžete si to představit tak, že ta gramatika někde na začátku se rozhodne, jestli vygeneruje to prázdné slovo, to epsilon, anebo jestli bude pokračovat s tím, že se bude vybíhat z pravidel. To je vlastně jediný význam. Tak, další škatulka, už trošku přísnější, jsou gramatiky bezkontextové, typ 2. Tam už na té levé straně toho těch pravidel není dovoleno nic jiného než jeden neterminál. Ale na pravou stranu můžete napsat úplně cokoliv. Nemusí tam být nic, může tam být libovolně dlouhý řetězec neterminálů a terminálů. Jo, tahle ta výjimka tady na ten epsilon tam není. Tak, a ještě přísnější, co se týče zápisů, jsou gramatiky regulární, typ 3. Kdy na levé straně je opět jenom jeden terminál, no a na pravé straně není nic jiného než jeden terminál a jeden neterminál, anebo jenom jeden terminál. Zase je tam speciální výjimka, že epsilon se smí použít jedině v případě, že by to bylo na začátku už nikdy potom. Tak, tady bych si dovolil malou poznámku, že kromě toho, že tady vidíte, že ten neterminál je napravo, proto se to taky jmenuje pravá regulární gramatika, tak ještě existují varianty, kde je ten neterminál nalevo. Pak je to levá regulární gramatika. Nesmí se to střídat. Obě jsou na sebe navzájem převoditelné, jsou stejně silné, takže je vlastně úplně jedno, kterou z nich budeme používat. Ještě existuje jedno speciální takový zobecnění, a to jsou gramatiky lineární, kdy tady dovolíme těch terminálů napsat víc.
Zase není to nic jiného, než si jenom ušetříme práci, protože když bychom se maličko snažili trošku psali, tak to stejně převedeme na tenhle ten zápis a nic navíc nezískáme. Tak, nějaký příklady. Regulární gramatika vypadá třeba takhle. Jo? Jsou tu nějaký pravidla, S přepiš na 0L, 1S nebo 1, L přepiš na 0S, 1L nebo 0. A už zase přijde kvízová otázka. Co by tato gramatika mohla generovat za jazyk? Všimněte si, že jsou tady dva neterminály, nějak se to mezi nimi střídá. Mám tu dva terminály, takže evidentně ten jazyk bude nějaký řetězec 0 a 1, ale bude nějak specifický. Tak, Ondo, ty už víš. Doufám, že jsem tam udělal chybu. No, na tím teda zrovna přemýšlím, jako. Tak, co by nám to mohlo generovat? Tak začínáme zase S-kem. Je vidět, že z toho S-ka můžu vygenerovat jedničku a rovnou skončit. Takže jedno ze slov, který tenhle jazyk má, je jednička. Nebo můžu generovat zase jedničku a vrátit se do S-ka. Takže těch jedniček tam může být klidně víc. Když použiju nulu a vygeneruju nulu, tak se dostanu do neterminálu L. Odsud můžu další nulu skončit, nebo můžu jedničkama se točit pořád v tom L-ku. No a když použiju nulu, tak se vrátím zpátky do S-ka. Takže je vidět, že buď to tady můžu generovat libovolný řetěz jedniček, nebo se jednou nulou dostat někam, odkud se nemůžu dostat nikdy jindy, než tam mám další nulu. A takhle se cyklím dokola. To znamená, jazyk, který tohle generuje, tak by měly být všechny slova s nulama a jedničkama, kde je sudý počet nul. Samozřejmě žádná nula je sudý počet. Tak. Takže takovýhle krásný jazyk jsme schopni popsat regulární gramatikou. Můžeme šáhnout trošku vejš. Použijeme gramatiku bezkontextovou. Zase tady mám takový pěkný jazyk. Obsahuje gramatika, pro tenhle jazyk obsahuje pravidlo. S přepiš na 2S. Nebo na S v závorkách, anebo na nic. Tak, co by tohle mohlo generovat? Programátoři v Lispu by teď měli zajásat. Jo, je to gramatika, která vám tady přes tohleto první pravidlo dovolí ty S-ka namnožit a vyrobit jich, kolik potřebujete. Z každého S-ka, který vyrobíte, pak můžete odstartovat závorkovou strukturu a nadřít se hlouběji a hlouběji do závorek. No a až budete mít tolik závorek, kolik chcete, že jo, tak všechny ty přebývající S-ka vyeliminujete tím, že použijete tadyhle přesudonový pravidlo. No, takže taková jednoduchá závorková struktura. Mimochodem taková vložka z praxe. Pokud jste vlastníky nějakých postavších kalkulaček, tak jste si určitě všimli, že když začnete počítat výrazy se závorkama a začnete se moc nořit hluboko, třeba do takový 7-8 úrovně, tak vám najednou kalkulačka řekne, že chybá, že už jako tomu dál nerozumí. Je to tím, že v kalkulačkách se na závorkový struktury používá bezkontextová gramatika, ale regulární. Takže je to implementovaný konečným automatem a nikoliv nějakým zásobníkem, takže ona ve skutečnosti neumí počítat ty závorky. Má nějaký omezený čítač a jakmile se zanoříte moc hluboko, tak prostě ten čítač přeteče a kalkulačka to vzdá. Modernější kalkulačky už na tím asi netrpějí. Tak, pokud by nám z nějakého důvodu nestačila bezkontextová gramatika, což se může velice lehce stát, tak musíme šáhnout po nějakým silnějším kanonu. Kontextová gramatika. Vidíte, že najednou se ty levý strany těch pravidel trošičku zesložitily. Tak já to snad radši ani nebudu číst, protože by to bylo nadlouho. Můžete si zkusit tipnout, co by tohleto mohlo vyrábit. Vidíme, že tady jsou nějaký Ačka, Bčka, Cčka, že určitě jedno ze slov je ABC, to je vidět hned na první pohled. Jo? Já to přepíšu na ABC a skončím. Když se mi to nelíbí, tak teda můžu generovat Ačko, Cčko na začátku, na konci, malý. Pak si tam někam hodím ještě Bčko a Skem si zase vyrobím nějakou smyčku. Tak problém je, že vlastně jak mi to tady bude generovat, tak tady se mi na začátku budou hromadit Ačka malý za sebou, to je asi hezký. A tady na konci se budou střídat velký Bčka a malý Cčka. No a díky této sadě pravidel další, já si ty velký Bčka s těma malýma Cčkama smím proházet. Jo, všimněte si, že já tady mám pravidlo, že když mám velký Bčko napravo od malého Cčka, tak já to velký Cčko smím přepsat na nějaký dvojitý V.
Pak tadyhle dvojitý B můžu přepsat tak, že zruším to Bčko a tam je nějaký X. Z Vx tady můžu udělat nějaký Bx a najednou už je to Bčko vlevo. A z toho Bx udělám Bc a hodil jsem vlastně pořadí CB a Bc. A pak tady mám takový speciální pravidlo, který mi to velký Bčko dovolí zmenšit. Jedině v případě, že vlevo vedle něj je malý Bčko. A takhle ta sada pravidel mi vlastně zajistí, že já tadyhle, jak mám ty velký Bčka s malým Cčkem na přeskáčku, tak jediný způsob, jak ty velký Bčka zmenšit, je přeskákat s nima až vlastně doleva, až k tomu nejmenšímu Bčku, který mi tady vznikne tím, jak jsem zakončil tenhle ten svůj cyklus. Pak teprve jsem zmenšovat a všechny zmenším. Takže jazyk, který je popsaný touhletou gramatikou, je A na entou, B na entou, C na entou. No, to bychom klasickou bezkontextovou gramatikou nebyli schopni udělat, že by se nám tam generovaly ty Bčka, Cčka pomíchaně. No a pokud nám nestačí ani tohle, což teda ve většině případů už bude, ale tak může se stát, že ne, tak můžeme šáhnout úplně k tomu nejlepšímu, co máme, že jo, neomezená gramatika. No a tady mám takovou pěknou neomezenou gramatiku. Jo? Tady si všimněte, že tady už prostě na férovku ty pravidla vůbec nějak jako nemá žádný kontext, nic, píšu si tady, co se mi zlíbí. Je to gramatika, která je podobná tý, co byla ta kontextová před chvílí. Shodou okolností se dá upravit tak, aby kontextová byla. A zase je tady spousta pravidel, které mi pomůžou, abych si mohl pospřeházet písmenka tak, jak já potřebuju. Tak, co je tohle za jazyk? Tady vás asi nebudu trápit, protože to bychom tady mohli být ještě zítra, což asi není úplně plánované. Tato gramatika nám umožní vygenerovat nějaký slovo, pak dvojku a pak to stejné slovo. Což je něco, co klasickým zásobníkem nejde udělat. Protože kdybyste si to dávali na zásobník, to pak tam budete mít obráceně. A vy byste potřebovali ten zásobník vlastně pospřeházet, což úplně jako jednoduše nejde. Je to třeba dalším zásobníkem. Tak. Takže neomezená gramatika. V praxi programovací jazyky velice často jsou psány tak, aby na ně stačila bezkontextová gramatika, a to z dobrého důvodu. Nicméně občas se setkáte s nějakým obskurním jazykem, který má nějaký jako super speciální syntaxe, který strašně pomůžou programátorovi, ale ten člověk, který na tom bude psát překladač, tak bude toho člověka, co navrhoval tu gramatiku, teda ten jazyk velice proklíná, takže ta gramatika třeba je kontextová. Tak on ten jazyk jako nebude úplně bezkontextový, ale ten překladač se dá napsat tak, že s pomocí nějakých dalších datových struktur stačí jenom bezkontextový. Sice to nikdy nedělá úplně to, co by to dělat mělo, ale tak on to většinou stačí. No aby to nebylo málo, tak ten chytrý pan Čumský nejenom, že rozdělil ty gramatiky, ale on rozdělil i ty jazyky. To rozdělení těch jazyků víceméně odpovídá rozdělení těm gramatik. Kdy teda, teď začnu od spora, máme regulární jazyky, kterým teda odpovídají ty regulární gramatiky. A regulární jazyky je určující prvek to, že jsou rozpoznatelné konečným automatem. No. Bezkontextové jazyky, ty jsou trošičku složitější, na ně už vám konečný automat nestačí, tam už potřebujete nějaký zásobník. Pokud půjdeme ještě výš a jeden zásobník nám nestačí, tak jsme v kontextových jazycích, ty jsou rozpoznatelné nějakým lineárně omezeným Turingovým stavem, což je vlastně nějaká taková chytrá mašinka, která používá nějaký kus pásky a ta páska je nějak jako předem definovaná, jak je dlouhá a záleží to na tom vstupním slovu. Když vám nestačí ani to, tak můžeme jít ještě vejš, dostaneme se do rekurzivně spočetných jazyků a tam už máte Turingův stroj jako takovej, což je zase nějaká chytá mašinka, mimochodem je to jiná mašinka než ten lineárně omezený Turingův strojový. A tohle ta mašinka má tu pásku takovou jako vtipně nekonečnou. Takže tam si můžete psát už úplně co chcete. Tak možná, jestli chcete ještě jednou představu o těch jazycích, no, tak jestli se mi to povede jednoduše jako popsat, tak ty bezkontextové jazyky jsou takový, kde můžete mít dvě části, které na sebe nějak hodně závisejí, třeba počtem. Třeba jsou ty závorky, které vnožujete do sebe. Jo, tak levá závorka, počet levých závorek a pravých závorek spolu souvisí. To jsou takový typický bezkontextový jazyky. Regulární jazyky, tam nemáte žádnou takovouhle závislost. Jako, ne, že by to bylo libovolně cokoliv, ale nemáte tam závislost počtu dvou věcí. A třeba taky všechny konečné jazyky jsou regulární.
Takže možná, že i každý takový přirozený jazyk by mohl být jako regulární, že je konečný, že jo. Asi se nedokážeme naučit češtinu, kdyby měla nekonečně slov, to bychom nedali prostě. No a kontextový jazyky, tak tomu se to blbě představí, co to může být. Ale jedna taková jednoduchá pomůcka je, že když jako dokážete napsat program, vůbec jako dokážete napsat program, který by něco takového zpracovával a vejde se vám na screenu, tak by to mohl být kontextový jazyk. Pokud je to horší, tak už to asi kontextový jazyk nebude. No. Tak, pokud ten jazyk umíte nějak jako rozumně popsat v nějakým rozumným čase, tak bych se mohl jako dostat do těch katulky těch kontextových jazyků. Mimochodem, tady mezi těma jazykama funguje taková vtipná věc, jsou to podmnožiny. Jo. To znamená, každý ten regulární jazyk, který tady dole, tak je i bezkontextový a zároveň kontextový, zároveň rekurzivně spočetný. To znamená, cokoliv jste schopný rozpoznat konečným automatem, no tak když na to použijete něco silnějšího, lepšího, tak to samozřejmě rozpoznáte taky. Je to takový malý fígl. U těch gramatik, ono by se zdálo, že by to taky mohlo být jako, tak jako pěkně podmnožinový, ono, když se na to podíváme ještě, tak no dobře, tak pravidla tady nalevo Ačko, napravo jeden nebo dva znaky, tady jsem říkal, že nalevo Ačko a napravo úplně cokoliv, že jo? Tak to je samozřejmě tak jako skoro podmnožina. Tady je nalevo Ačko a ještě navíc něco okolo toho, no tak kdybych tam okolo toho nedal nic, tak je to vlastně tahle levá stena, tím pádem ta pravá stena je vlastně úplně stejná, to by se taky zdálo, že je to podmnožina. No jo, jenomže ono tady jsou tyhle ty speciální případy s tím epsilonem, jo. Takže bohužel u gramatik to nejsou podmnožiny, to je taková jako oblíbená věc, kde se člověk může velice rychle jako nachytat. Takže u gramatik neplatí podmnožinová vlastnost, u jazyků už ano. Tak, no a teď už se konečně dostáváme jako k něčemu zajímavějšímu, jo. Tak konec teorie, doufám, že jsem vás všechny dostatečně unudil, abyste přestali dávat pozor a abyste na konci už nekladli otázky. Budete děkovat, že už to skončilo a že můžeme jít domů. Tak jak vypadá takový překladač? Tak úplně na začátku máte nějaký zdrojový kód. Ten zdrojový kód předhodíte nějaký mašince, která se jmenuje lexikální analyzátor. Ta mašinka vlastně se na ten váš zdrojový kód podívá, v tom lepším případě jako ho přechrůstá a výsledek její je nějaká posloupnost symbolů. Tahle posloupnost symbolů se potom předhodí syntaktickému analyzátoru a ten z toho už něco vyrobí, něco lepšího, jako v typickém případě z toho vyrobí nějaký derivační stereo. Ten se pak zpracuje nějakým zpracováním dalším, ten se říká zpracování semantiky. Že jo? Semantika to je, znáte třeba z češtiny, že jo? To je nějak jako význam těch pravidel. Syntaxe, jak se tu píše, semantika je, co to vlastně znamená. A z toho získáte nějakou vnitřní formu, pokud se jedná o něco, co se kompiluje. Případně se může z toho získat nějaký volání interpretačních podprogramů, pokud to, co děláte, je třeba interpretovaný jazyk, jako je Bash. Pak potřebujete už jenom nějaký generátor kódu, který vám z té vnitřní formy udělá cílový program. Případně k tomu potřebujete nějaký ten interpreter, který vám vezme tady ty volání a podle toho vašich dalších vstupů do toho vám volá ty správné subroutiny. Tak. Teď se pojďme podívat, co teda ty jednotlivé věci jsou. Tak lexikální analýza. Lexikální analyzátor není nic jiného, než nějaký jenom velký konečný automat. Takže dostáváme se k tomu, že zase v těch regulárních jazycích. Jazyk těch lexikálních elementů, těch tokenů, je regulární. To znamená, že lze popsat nějakou regulární gramatikou. A tudíž se to realizuje konečným automatem. Jo? Tyhle ty první tři odrážky spolu velice úzce souvisejí. No, protože bychom se samozřejmě zbláznili, kdybychom to měli všechno dělat ručně, tak jsou na to nástroje. A všechno jsou dneska už nástroje. Takže když byste si chtěli vyrobit nějaký vlastní lexikální analyzátor, tak samozřejmě můžete si sednout k tužce papíru, nějaký si sami načmárat. Případně pokud už rovnou víte, jak mají vypadat ty vaše lexikální elementy, tak můžete šáhnout po nějakým generátoru, jako je třeba Lex nebo Flex. A ten jazyk si tam nějak jako vtipně popsat a ten generátor vám vezme ten váš popis toho jazyka a vyrobí k tomu ten odpovídající konečný automat, tu regulární gramatiku. Tak, příklady takovýchhle jako nějakých jazyků, že jo? Třeba jazyk identifikátorů. Víte, jak má vypadat identifikátor, jsou tam nějaký malý písmena, velký písmena, podtržítka. Tohle to vy řeknete a víte, jak je popsaný identifikátor. Dostanete nějaký automat, který vám řekne po přečtení vstupu, jestli to, co jste mu dali, je identifikátor.
Stejně tak jazyk celých čísel, že tady už jsme tu popsaný měli. Tak, hlavní úkol lexikální analýzy. Musíte z toho zdrojového kódu, nebo vlastně z těch písmen, které jsou na vstupu, nějak rozpoznat jednotlivé lexikální elementy, neboli tokeny. Jo, máte změnit nějakých písmen, ale potřebujete říct, dobře, tohle je identifikátor, tohle je klíčové slovo, tohle je nějaký speciální symbol, tohle je číslo. To vám udělá lexikální analyzátor. Dále vám udělá to, že vám vynechá mezery a nové řádky, že to jsou naprosto nepodstatné z hlediska nějaký funkce, pokud teda neděláte třeba v Pythonu, že jo, kde zrovna by ty mezery asi úplně vyhazovat nemělo. Stejně tak vám vynechá komentáře, že jo, který v ideálním případě by taky neměly ovlivňovat funkci kódu. I když ano, už jsem viděl C-čkový kód, kde po odmazání komentářů všechno přestalo fungovat, to, ale to bylo tím, že tam byla chyba někde jinde. Jo, no to nemohl lexikální analyzátor. Tak, další, co musí udělat, obzvlášť třeba v případě toho C-čka, poznávat a reagovat na nějaké speciální direktivy, jako je třeba include nebo if podmíněný, tak to všechno by se mělo zachytit už v lexikální analýze. Tak, malá ochutnávka z Bashe, aby jsme teda si připomněli, proč tady na té přednášce jsme. Jak to vypadá v Bashe? To, co mám tady, tak je nějaký jenom úryvek ze souboru bash.lex, kde je nějak jako popsaný ten lexikální analyzátor pro ten Bash. Co je tady řečeno? Je tu třeba řečeno, že nějaký oddělovač řádků je tohleto, že jo? Ta klasická kombinace, aby jsme fungovali jak na Linuxu, tak na Macu, tak na vidlích. Pak je tu řečeno, že nějaký jako vstupní znak je cokoliv jiného než tyhle ty dva. Jak vypadají identifikátory? No tak Bashi identifikátory vypadají tak, že začínají malým nebo velkým písmenem, pak je malý nebo velký písmeno nebo číslice nebo podtržítko a může jich tam být libovolný počet. Takže vidíte, že nejkratší identifikátor může být i jednoznakový. Jo? Komentáře. No, komentáře vypadají tak, že začínají hashem, pak je libovolná postupnost vstupních znaků, to znamená new lineů. No a na konci může být jeden oddělovač řádku. Tak, co je tady třeba zajímavého? Jo. Znak, který se může objevit v nějakém řetězci, tak to ku podivu není libovolný jako vstupní znak, ale je to libovolný vstupní znak kromě uvozovek a kromě zpětního lumítka, protože ty tam můžou mít nějaký speciální znak. A v takovémhle řetězci teda se pak dají používat v uvozovkách, pokud teda najde ten lexikální analyzátor uvozovku, v něm něco a ukončenou uvozovkou, tak vám vrátí, že tenhle ten token je string. Obdobně, pokud vám lexikální analyzátor někde najde řetězec if, tak vám vrátí, že našel klíčové slovo a ještě vám k tomu vrátí nějakou doplňující informaci, že to klíčové slovo je if. Ku podivu, když najde fi, tak vám zase vrátí, že je to klíčové slovo a autoři tady vtipně si to označili zase mínusy, takže to je tak pěkně komplementární. No a pak je tam nějaký dalších asi 2000 řádků, že, kde jsou popsány všechny ty různé klíčové slova, které tam jsou. Pak jsou tam nějaký operátory, že, třeba tady mám jeden krásný operátor. Když vám tam ten lexikální analyzátor najde tohle, řekne, aha, mám operátor. No a komentáře, ty jsou tady taky. Jo, když najde tohleto, tak řekne, že je to komentář. No a na konci, když náhodou najde nějaký jako prázdný řádek, tak ten se jenom přeskakuje, ten se nespracovává. Takže takhle by vypadá lexikální analýza v případě Bashe. Tak, zpátky k teorii. Když už máme za sebou lexikální analýzu, tak následuje fáze syntaktické analýzy. Typicky se rozlišují dvě různé metody, a to pokud se na to pustíte ze zhora dolů, nebo se na to můžete pustit ze zdola nahoru. Bude to úplně jedno, teda ne úplně, ale pro nás je to teď jedno. Jediné, co tu máme, tak v té jedné metodě používáme nějakou expanzi, nějaké sebrání, a ta druhá metoda používá přesun, redukci a přijetí. Teď teda, co to vlastně je? Tady mám napsanou nějakou definici přechodové funkce, kdy tady mám teorici, která vlastně říká nebo popisuje ten stav toho aktuálního automatu.
jak jsme si říkali, syntaktická analýza je už trošičku složitější, že lexikální analýza jde zvládnout regulární gramatikou, to znamená konečným automatem. Tady už se bavíme o bezkontextových věcech, už na to potřebujeme zásobníkový automat. Že máme zásobníkový automat, který může být v nějakém stavu, to je to první písmeno. Potom může něco číst, může dostat nějaký řetězec na vstup a pak má nějaký zásobník, na kterým teda zase taky něco má. To znamená, já jsem v nějakém stavu, něco čtu, v tomhle případě nečtu vůbec nic a na zásobníku mám nějaký písmeno, nějaký neterminál. Tak pokud to tak je, no tak já se podívám, jestli náhodou ten neterminál nemám někde v pervedlech na levé straně. A když jo, tak ten neterminál můžu vzít, zahodit ho z toho zásobníku a nahradit ho nějakou pevou stranou toho pravidla. Přitom zůstanu ve stejném stavu a nebudu tam nic číst. To je expanze. Jo? Vlastně nafouknu zásobník. Paradoxně ta alfa tady může být epsilon, takže vlastně ten zásobník můžu zmenšit, ale pořád je to expanze. Další věc je srovnání. Když na vstupu narazím na nějaký písmeno a shodou okolností mám to stejné písmeno i na vrchu zásobníku, tak se může rozhodnout, že to z toho zásobníku vyndám a to písmeno přečtu. To je všechno. Jo, vlastně se jenom podívám, jestli na zásobníku a na vstupu jsou stejný symboly. To je srovnání. Tak, pokud bych používal druhou metodu a vlastně bych začal dole a šel bych nahoru, tak mám trošičku jiný operace. Mám operaci přesun, která mi vezme nějaký písmeno, který je na vstupu a přesuneme ho na zásobník. Jo, bez ohledu na to, co na zásobníku mám, prostě jenom vezmu písmeno ze vstupu a zapíšu si ho na zásobník. To je přesun. Můžu dělat redukci. Zase, teď nebudu číst vstup, ale zjistím, že na zásobníku mám něco, co mi nápadně připomíná pravou stranu nějakého pravidla. No tak tu pravou stranu z toho zásobníku vezmu, vyndám a nahradím ji tím levým, tou levou stranou toho pravidla, to znamená jedním neterminálem. To je redukce, jo? Zase vlastně ten obsah zásobníků, který tam je nějaký velký, vezmu a zredukuju ho na jeden terminál. Paradoxně občas se může stát, že alfa je epsilon a že prostě z ničeho nic někde jako vykouzlem jeden terminál. Zase je to redukce. No a nakonec ještě speciální operace přijetí. Když z nějakého důvodu jako na tom zásobníku najdu nějaký speciální znak, já jsem tady třeba použil hash a startovní neterminál, no tak to z toho zásobníku vyndám a přejdu do jiného stavu. Jinak si všimněte, že vždycky jako tam zůstává to kvéčko, že on je to sice krásný jako zásobníkový automat, který může mít víc stavů, ale on má jenom jeden, on jich víc nepotřebuje. Veškerá operace, která se tam děje, se děje na zásobníku a bohatě to stačí. Tak, protože všichni máme rádi příklady, na kterých se všechno chápe, že jo? Tak se podíváme, jak může vypadat syntaktická analýza. Začneme tím, že si nadefinujeme nějakou gramatiku. Budeme mít gramatiku, která bude obsahovat tři pravidla. Pravidlo S přepiš na malý A velký S malý C, pravidlo S přepiš na malý B velký S malý C a pak třetí pravidlo, které mi umožní to S přepsat na epsilon, neboli vyhodit ho. Tak, co tahle gramatika generuje? No například větu A, B, C, C. Jak? No, použiju první pravidlo, z S udělám A, S, C. Pak použiju druhý pravidlo, z toho S udělám B, S, C, takže dostanu A, B, S, C, C. No a nakonec použiju třetí pravidlo a toho S se zbavím. Tak, tady jsme se krásně ukázali, že jo, že teda jako jo, vygeneruju tu posloupnost 1, 2, 3. My to vidíme, ale jak to vlastně naučíme ten počítač, jo? Nebo jak to zjistí počítač? No, naivně, že jo, bych musel zkoušet všechny kombinace, aby zjistil, jakou kombinací těch pravidel. Já jsem se dostal k tomuhle, k této větě. No jo, že to vytrvalo taky pěkně dlouho, že jo. Tak, podíváme se, jak bychom to udělali, kdybychom použili metodu zhora dolů. A se připomíná, máme tady tyhle tři pravidla. Tak jak ono to funguje? Já na začátku jsem teda v tom svým stavu P a na vstupu mám celou tu větu A, B, C, C. No a na zásobník si umístím ten počáteční neterminál té gramatiky. Tak. Jako první udělám expanzi pomocí prvního pravidla. Na zásobník si teda místo toho S umístím pravou stranu toho pravidla. A, S, C. Hele, na vrcholu zásobníku je Ačko, na vstupu je Ačko. No dobře, tak ho se rovnáme, my jsme se ho zbavili.
Takže teď mám na vstupu BCC, na zásobníku velký S, malý C. No dobře, tak na zásobníku je velký S, budeme dělat nějakou expanzi. Tak tentokrát si vybereme pravidlo číslo 2. Takže na zásobník místo toho velkého S vložíme malý B, velký S, malý C. Ale na zásobníku je malý B, na vstupu je malý B. Uděláme srovnání. Tak, srovnali jsme, na vrcholu zásobníku je velký S. No, budeme dělat expanze. Tentokrát budeme expanze pomocí třetího pravidla. Tak, S jsme vzali, zahodili. No, teď máme na vrcholu zásobníku C, na vstupu taky C, tak ho můžeme srovnat. Stejná situace. Na vrcholu zásobníku máme C, na vstupu máme C, můžeme je srovnat. Dostali jsme se do situace, kdy jsme přečetli celý vstup, zásobník je prázdnej. Dobře, teď můžeme s určitostí říct, že to slovo, které nám bylo předhozeno, je z toho daného jazyka, odpovídá té gramatice, kterou jsme měli při té konstrukci tohoto automatu. A zároveň taky víme, že jsme to získali posloupností 1, 2 a 3. Jak jsme tady vybírali, vlastně, kterým pravidlem budeme expandovat, no, ale to trošičku magie. Já jsem to teď použil tak trošku nedeterministicky a věděl jsem, kterou mám použít. V praxi je to tak, že já se vlastně podívám tadyhle na vstup, co je na začátku. A třeba v této situaci, no dobře, na začátku vstupu mám Ačko. Takže já musím vybrat takový pravidlo, který začíná Ačkem. No dobře, tak to je jenom to pravidlo číslo 1. Jo, takže jsem přesně věděl, že mám použít pravidlo číslo 1. Protože pravidlem číslo 2 bych se dostal do situace, kdybych na zásobníku měl malý B, velký S, malý C a na začátku řetězce bych měl Ačko. A malý Ačko s malým Bčkem nemůžu srovnat, takže bych byl ve slepý ulici a musel bych se vracet. Takže byla logická volba použít pravidlo číslo 1. Obdobně v tomhle kroku já jsem potřeboval na začátek dostat Bčko. No, to neudělám nějak jinak, než že použiju pravidlo číslo 2. No a tady v tom posledním kroku, tak tady jsem potřeboval jako dostat na začátek Cčko, no a protože ani pravidlo 1, ani pravidlo 2 se nehodí, no tak jsem použil pravidlo číslo 3. Tak. Takže takhle funguje syntaktická analýza metodou zhradu. Pojďme se podívat, jak jsme jako na to šli od lesa, neboli metodou z dola nahoru. Zase stejný pravidla, stejný slovo. Teď začneme tím, že si na zásobník umístíme ten náš speciální symbol. Takže. Tak, a jeden. Dobře, na začátku mám Ačko, na vrcholu zásobníku mám ten speciální symbol, ten se mi nevyskytuje nikde na žádný pravý straně. Se nezbývá mi nic jiného, než si přesunu to Ačko, co je na začátku na zásobník, tak to přesunem. Tak, na zásobníku mám teď mříže a Ačko, samotný Ačko na pravých stranách nikde není, takže zase není co dělat, přesunem si další písmeno, přesunem B. Tak. Teď přichází jako magická chvíle, kdy jako nějaká chytrá tabulka, kterou jsme si předpřipravili, nám řekne, že by bylo dobré udělat redukci. Jo, to je taková ta redukce, která úplně nevypadá jako redukce. Já vezmu to epsilon, který tady mám a který vlastně není vidět, a nahradím ho velkým S. Takže na zásobníku se najednou objeví A, B a velký S. No a pokračujeme dál, přesuneme si malý C. A hle, na zásobníku na tom konci mám najednou malý B, velký S, malý C. No to mi nápadně připomíná pravou stranu toho druhého pravidla. Tak jo, tak uděláme redukci a tohle malý B, velký S, malý C zredukujeme na velký S. Tak, malý A, velký S, tu nikde nemáme, pokračujeme. Tak uděláme přesun, přesuneme si C. Teď už jsme přečetli celý vstup, to znamená, nějaký další přesuny už nejsou možný. Ale my na zásobníku máme malý A, velký S, malý C, což zase nápadně připomíná pravou stranu toho prvního pravidla. No tak jo, tak uděláme redukci a zredukujeme to na S. No v tuhle chvíli jsme na zásobník dostali, že jo, tu magickou věc, jsme tam ten podivný symbol, co jsme si tam dali na začátku, a počáteční neterminál gramatiky. Takže můžeme přejít do toho jiného stavu a říct, ano, přijali jsme tohle slovo. Jo, a všimněte si, že zase jsme teda zjistili, že ano, ABCC je slovo, které je generovaný tou danou gramatikou, patří do jazyka. A zároveň jsme tak jako se tam dostali postupností pravidel 3, 2 a 1. Znamená přesně obráceně, než to bylo u té druhé metody. A není to náhoda. Tak, tady ta volba těch pravidel je trošičku složitější, ale zase se na to dá jako přijít. Tentokrát je to o tom, že my se musíme dívat, co máme na tom zásobníku a co bychom tam chtěli mít.
Na základě toho jsme schopni říct, jestli teda si máme něco tady vygenerovat. Jo? Když jsme tady byli třeba v té situaci tadyhle, že jsme tu měli to AB, a tak já když se podívám jasně, za malým Bčkem v těch pevdech já potřebuji dostat velký Sko. Jak vyrobím velký Sko? No, velký Sko můžu vyrobit třeba tak, že si ho tam sám dám. Jo? To, že jsem se rozhodl, že si ho tam dám, jsem si ho tam dal, aby ho tam potom při tom přesunu Cčka mohl jednou využít a zedukovat. Tak, co jsme to tady vlastně dělali? Tak, kdybychom použili nějakou teda analýzu z hora dolů, to byla ta první, a použili nějakou deterministickou verzi, neboli věděli, co vlastně máme v každou chvíli dělat a nemuseli jsme někde hádat, tak neděláme nic jiného než nějakou LL syntaktickou analýzu. To káčko tady v tom LL jenom znamená, jak moc dopředu se musím dívat na ten vstup, co přijde, abych věděl, jaký pravidlo mám zvolit. V tom našem případě tady, že jo, jsem se stačil podívat na ten první znak, který tady byl. Aha, jasně, první znak je Ačko, musím zvolit pravidlo číslo 1. Jo, tak tady by bylo K1. Kdybych se musel podívat, dobře, na začátku je AB, protože bych tady měl pravidla, které začínají na AA, AB, AC, tak bych se musel dívat na dva znaky, Ačko by bylo 2. Tak, abych mohl takovouhle syntaktickou analýzu dělat, potřebuji něco, čemu se říká rozkladová tabulka. Tam je vlastně říká, které pravidlo se má použít. Pro nějaký výpočet takovéhle tabulky se používají funkce jako je first a follow, což je něco, co mi říká, čím pravidlo začíná, případně co by se mělo objevit za ním. No, to tady potřebujeme, protože se ještě dostaneme zpátky, že jo, tak tady to je takový hrozně jednoduchý případ, jo, ale když těch pravidel budete mít víc a budou složitější a třeba budou začínat neterminálem, tak z toho už hnedka neuvidíte, jako v které situaci co použít, takže proto si potřebujeme dopředu napočítat nějakou tabulku a pomocí té tabulky už je to potom úplně jasný, vždycky, tam nebude žádná magie, jo, ale to je trochu složitější, jak ji počítat, nebudeme teďka. Nezvládneme to tady za 10 minut, normálně jako taková čekací doba je jeden semestr, tak. No, když už tohle máme, tak typická implementace nějaké jako syntaktické analýzy je rekurzivním sestupem, to jste možná už i někde slyšeli. Není to nic jiného, než že vy si každý to pravidlo napíšete nějakou funkci, to znamená, když potom ten syntaktický analyzátor tam tohle pravidlo použije, tak se jenom zavolá ve skutečnosti nějaká funkce, která teda něco provede. No a protože tohle si typicky zase nechcem psát jako sami, že by to bylo zdlouhavý a nudný, tak na to jsou nějaký generátory. Zase nejtypičtější případy těch generátorů. Tak. Potom jsme měli tu metodu z dola nahoru. Na to není síla než LR, syntaktická analýza. Tyhle ty písmenka tady jenom znamenají, odkud se čte vstup, L jako zleva, R jako zprava. Takže tady vidíte, že teda první písmenko je, odkud čteme, druhý písmenko je, jaký rozklad dostane. Jo, četli jsme zleva a to, co jsme dostali, tak byla normální postupnost těch pravidel zleva doprava, jak jsme je používali. Tady čteme zase zleva, ale tu postupnost těch pravidel jsme dostali obráceně vlastně od konce. Tak, takže to je zase nějaká deterministická verze té analýzy z dola nahoru. Zase potřebujeme vymyslet nějakou tabulku, která nám bude říkat, jaký pravidla máme používat. Tentokrát se už nedíváme na vstup, už nepotřebujeme nějak moc číst, ono se to všechno dá zvládnout jenom na základě toho, co máme na zásobníku. Pokud je to nějaký jednoduchý jazyk, tak nám typicky stačí jenom podívat se, co je na vrcholu toho zásobníku. Pokud je to něco komplikovanějšího, tak se nám občas hodí vidět celý ten zásobník a na základě toho jsme schopni se nějak rozhodnout. Obdobně jako předtím byly nějaké funkce first a follow, tady jsou funkce before a ff, zase jak název napovídá, zase nějaké určování toho, co má být před tím pravidlem, za tím pravidlem, aby jsme teda byli schopni zjistit, co máme použít. A opět jsou na to nějaké generátory, ty už určitě znát budete, je to jak, případně vizon. Tak, v souvislosti s lexikální a syntaktickou analýzou se ještě občas objevuje termín tabulka symbolů, což je něco, co vám umožňuje jako uchovávat si informace o identifikátorech, který najdete vlastně během té analýzy. Že? Když najdete nějakou peměnou, tak potřebujete si pamatovat, že tu peměnou jste někde už jako viděli. Že to není pokaždé ta stejná, že to není pokaždé nějaká nová peměna, že už ta stejná, potřebujete třeba její hodnotu. Umožňuje vám to definovat si nějaký kontextový vazby. Jo? Říct si, dobře, tahle peměna je definovaná v rámci nějakého bloku a když vyjdu z toho bloku ven, tak už by definovaná být neměla.
Další, můžete si tam dávat nějaké dodatečné informace pro generování kódu. Můžete si říct, dobře, tahle proměna má mít dvojnásobnou velikost. Tahle proměna má být nějak optimalizovaná. Na poslední věc, kterou vám to umožňuje dělat, tak je typová kontrola. U typových jazyků potřebujete vědět, jestli ta proměna, kterou máte, je zrovna celočíselná nebo není. A můžete v případě už během kompilace dělat kontrolu, jestli se ta proměna používá správně. To není teda případ veše, ale tak to nevadí. Tak, další termín, který se objevuje, je abstraktní syntaktický strom, což není nic jiného než nějaká reprezentace té vnitřní struktury toho programu. Můžete si to představit tak, že vnitřní úzel je vlastně operátor a listy jsou ty operandy, takže úplně naivně je třeba nějaké sčítání, odčítání. Ty jednotlivé čísla jsou ty listy a vždycky spojíte dva listy jedním vnitřním úzlem, který bude symbolizovat, jestli sčítat nebo odčítáte. Tak, když máte tenhle abstraktní syntaktický strom, tak potom z něho už lehce vyrobíte nějaký překlad, ať už do konkrétních instrukcí, nebo do nějakého interpretovatelného kódu, a zároveň nad tím stromem můžete dělat nějaký optimalizace. Zase typický příklad optimalizace, můžete si představit nějaký boolínský výrazy, ve chvíli, kdy zjistíte, že jedna z větví je vždycky false nebo vždycky true, tak můžete podle toho optimalizovat. Že už budete mít end a jedna z větví je vždycky false, můžete celý end vzít, zahodit, nahradit ho false. Tak, no a zase trošičku toho slíbeného bashe. Teď mám zase pro změnu ukázku z něčeho, co se jmenuje bash.jak. A je to kousíček zápisu z toho, jak teda v tom bashi ty struktury jsou. Zase vidíte, že jsou tu nějaký písmena, a že písmena jsou malý písmena a velký písmena. Překvapivě. Čísla, nebo respektive číslice, jsou 0 až 9 a čísla se tvoří tak, že máte buď jednu číslici, anebo máte číslo a jednu číslici. Takže se tady přes tu smyčku si vyrobím, jak jsme viděli už v gramatikách, cokoliv. Tak, pak máme nějaký slova. No, slovo to je buď to jedno písmeno, anebo je to slovo a písmeno, a nebo je to slovo a podtržítko. Jo, tímhle jsme definovali, že vlastně slovo musí vždycky začínat písmenem a pak může být libovolná kombinace buď to písmeno nebo podtržítka. No a když už máme slova, tak ty slova můžeme použít v něčem, co je přiřazení. No jak to vypadá? Tak nalevo je slovo, pak je tam nějaký rovnítko a pak je tam zase slovo. No a když už umíme tohle, tak můžeme třeba mít nějaký jednoduchý jako příkazový element, který je buď slovo, nebo už takhleto přiřazení, no a nebo to může být nějaký přesměrování. Jo, a z těch jednotlivých struktur jste schopni si postupně popsat, co je co. Takže se, jo, kdybychom si chtěli popsat nějakou smyčku, tak dobře řekneme, že smyčka začíná nějakým klíčovým slovem for, pak je tam nějaká podmínka, pak jsou tam zase nějaký syntaktický cukr okolo, pak máte seznam příkazů, co se má dělat, a to je smyčka. Zase, když už máte smyčku, můžete si říct, kde všude se dá použít. To znamená, typický dobrý nápad je, jak jsme ve smyčce měli seznam příkazů, tak zahrnout možnost dát si do seznamu příkazů i tu samotnou smyčku, abyste mohli množovat. Tak, to je ode mě všechno. Já vám děkuju za pozornost. A teď je teda jako prostor pro ty vaše dotazy, které teda doufám, že budou teď dostatečně na úrovni, když už máme takovýhle pěkný teoretický základ. Jak se to řeší, když jako je tam, když je ten překlad v analýze, nebo možná se situace, kdy tady ten krok je nejednoznačný, kdy jako mám dvě možnosti, že si vlastně můžu zvolit dvě pravidla nebo víc, jako je... Vlastně no, nevím, jak pokračovat. Samozřejmě, že ve chvíli, kdyby tohleto nastalo, tak je problém, že byste to musel nějak jako tomu překladači vysvětlit. Takže typicky samozřejmě je to napsané tak, aby tomu nedocházelo. Jeden z vlastně zajímavých příkladů tohoto if then else. Když napíšete špatně if then else, tak najednou nevíte, jako to else k čemu patří. Jestli to patří k tomu prvnímu ifu nebo k tomu druhému ifu. Jo, vnožený else. No, tak to se řeší tak, že prostě ten člověk, co navrhuje jazyk, řekne dobře, když bude tahle ta nejednoznačnost, tak to bude takhle. Jo, a udělá se to nějak jako napevno a zabuduje se to tam jako nějaký dogma. Takže nedochází vlastně k nejednoznačnosti.
To by znamenalo špatně navržený ten jazyk a to prostě... Rozhodně nechcete mít nějaký, že jo, programovací jazyk, kdy když něco napíšete a přeložíte to poprvé, tak se to chová nějak a když to přeložíte znova, tak se to chová jinak. Není to úplně použitelný pak. Už máte maximálně na generátor náhodných slov, že jo. Tak, doplnil bys něco? Asi ne, asi teda je nějak trochu aspoň jasný, co to tady kolega ukazoval vůbec, k čemu to je, co snad jo, ne. Tak v tom případě, pokud vás to zajímalo, tak uděláme si ještě reklamu, ne, když už jsme tady, tak samozřejmě jako na FITu je okolo toho spousta předmětů, které se teda týkají těch jednotlivých témat, ať už těch low level věcí, jako je vůbec teda ta lexikální syntaktická analýza, nebo potom těch jako už víc pokročilejších věcí, jako je, když už máme ten syntaktický strojem, co s ním vlastně dělat, že jo, ty optimalizace, které tam můžeme dělat, jsou nezměrný. Takže já děkuju a doufám, že se někdy uvidíme třeba na cviku nebo na přednášce.